o pejskovi a kočičce. Klasickou pohádku Josefa Čapka mohli děti z mohelnických, mateřských a základních škol zhlédnout v Domě kultury v podání Hravého divadla z Brna. Místní umělci se rozhodli známou inscenaci zpracovat muzikálově. Děti viděli příběh lásky a kamarádství pejska a kočičky, o tom, co prožijí za jediný den, který je tak podobný tomu, co prožívají lidé. Společně spolu vaří, perou, jdou na výlet, uklízejí a nacházejí milá překvapení. Nápaditě s patřičnou dávkou humoru zpracované představení má ve zpětné vazbě působit na rozvoj dětského chápání etiky mezilidských vztahů, podněcovat fantazii a estetické cítění. Na další dětské divadelní představení se mohou malé divačky a malí diváci těšit ve středu 13. listopadu. Podzimní pohádku Domohelnice přiveze Liduščino divadlo z Prahy. Tak namidli si hezky dlaky a měj cit a pravou míru, jestli nezastrčíš drápky, v kožichu mě vydřeš díru. Jenom kry a zavři očka, aby tě v jídlo dneští malo, tak a už jeste pekočka.